To vrtulník oproti minulýmu roku, který prošel takzvanou tuningovou úpravou. Ten vrtulník, co půjde do vzduchu, tak má snížený podvozek. Vzadu se připravuje kompletní scenérie, právě Parker Dewey a stejně tak bude naprosto skvělý, se neznámo využijte na srdce, protože po 14. hodině uvidíte ve vzduchu policii České republiky se svojí helikoptérou. Policie České republiky nám zároveň tady letiští vrtulník dělá na zemi. My se vycenkujeme a jednou ten gripen ještě. Jo, se taky dostaneme. Thank you.
Máme vedle se vláčkaře a ty tam furt těma dělám s úkolem a dělám. Ale je to takový, není to moc slyšet, to je prostě...